Lidi, Princ Kamilot hraje. Dělej, hraješ. A čau. Kde jsou ty? Co mám dělat? Tady máš toho buzíka. Tak asi hraj, ne? No, ať tě střílím. Mezerníkem. Pěkně mu nabuš prdílku. Ty vole. Povedlo se. Niga padá do... Jo, takže Jo, u ty Wormsu jsme v nové sestavě. Jak můžete dole vidět, jestli to nepůjde přečíst, tak si řeknu své jméno. No. Huliberg hraje. CZ Penda, buzík. No jo, prosím tě. Mistr Chládek je dole, hej. Hej, koláčku. A nahoře je El Homo. Hej, mistr Chládek, jako nesmím. To je blbé. Počkej, kde je No ty El Homo? seš teda koko. Princ Caspian. Teda. Princ Kamilot. Double CZLP, červ 1. Červ 3, aha. Jo, sorry lidi, ale trošku jsme jakože narychlo dělali týmy, takže tam jsou náhodná jména. Co bych mohl udělat? Vůbec, který nesouvisí s těma hráčima. Hlavně s CZ Pendou. Bacha na ten komp. ty Uteč, debile. uteč. No, Just you wait. Kdo hraje teďka? ty ne. Yes, sir. Já hraju! Ty si děláte prdel. Hej, No počkat, jo, mohl bych ty to černý posunout. nakonec. Ne! Wow, ty vole, hej, fuf, ještě že tak. A Huliberg zemře, dej mu tam dynamity. Kde je Huliberg? Kdo asi vole, Penda. CZ Penda. Pořádně mu nabuš prdílku. Dělej, baseballku, Udám baseballku. kamikaze. Jo. Jak dáváš ty zbraně? Ne, dej mu tam dynamit. Pomoc! Hej, podeste. Jo, dobrý. Bummer. Já jsem se skoro zabil. Yes, sir. Jo, Hraje Prik.cz. Takže Dej tam Negr. dynamit, vole, obětuj se pro 2 lidi, tamhle. Jak vidíte, hraje Wormsík, který se jmenuje Negr. Hele, to oboje dvoje jsou moji, zkus to. Dej tam dynamit, vole. Zkus to a dostaneš Jak si přezržku, dávají vole. Pravým tlačítkem tlačítkem myši. A ty na to Pendo, šmendo nešahej, vole. Dynamit říkám. To je... S Hernadym Namit, oboje jsou moje. Bum, Jo, bum, díky, bum, díky kamery, borec. I'll get you. No. Jo, Princ Kamilot. Kde jsem? Šousni ho pořádně. To tady Huliberg. Denis. CZ Penda. Já ho zabiju. A nebo Mezerníkem. Dobře. To je fakt dobrý, no. Stupid. Takže kdo hraje teďka? sebe. Ej, a trošku Mareš víc řvy, abys byl slyšet. Jasně, Rudo! Jo. Hej, hustý no, koukněte se vlevo. Tady nemáme 3, červ 3. Denis, co děláš? Nic. Říkal vlastně jména Denisy Svatoši, tak hrej. A kdo říkal, že nemáme říkat vlastní jména? Jo, řáků, šperhák. To je idiot. Ale víš, co mě to nevadí. Tak, nevadí. Doufám, že to bude vidět, jo. I'll get you. Martin 09. Kde je to? Kdo je to Buzík 1? Hele, Pepo, proč máš v prdeli? Máš ho úplně tady, vole. Úplně jedno. Yes! Musíš si ho dát blíž. Yes! A tuhej, kámo. You'll regret that. Ne. Já hraju, Vyřida hraje. Double CZLP je první. Tak pojď. Tak pojď. Co? Já jsem to viděl, ale schválně jsem Co to bylo? Chládek. A on zabil svoje, oh my god. No co, Vyřida přežil to je. No, ale A Pepe mistr stejně Chládek jako poslední. taky. Jo, Ale Niga hraje. jsem poslední. Prik.cz. Co bych mohl dát do piči? Lukaší. Dej ty modrý a na někoho to nastřel, třeba na to podvraťáka. Počkej, já jsem kde? Ty seš tamhle. Idiote, tak musíš kliknout, že jo, třeba sem. No, což je Denis. Píčo. No, vystřel. Ty seš debil. To je idiot. Až na to, že tohle nechci. To je idiot. Princ Kamilot. Zabij červa 1, vole. Kdo to je? Nevím. To je žlutej, to by Žlutej, měl to být. je Pepa. Jo. Prik.cz. Já tam hodím ten. Granát. Který je horší? Tenhle. Červenej. Ten ti buchne pak ještě několikrát potom. Myslím, že je k ničemu, když má Jo, jenom no. 2 životy. Teď to možná sejmeš. Ne, dobrý. I'll get
Got you. Vyšel z toho bez úhony. Oh dear. Paradam pam pam. Teda prozatím. Yes, sir. No. Červ 3. Odveta. Dej mu tam pořádný dynamo, vole. Myslím si, Puštyk to, pořiď se mu. myslím, že Niga to schytá. Bomba. No, to je smůla. A ti po něm pojď. Nechci nic říkat, ale proč je dneska taková nuda? Není Padík nuda. hraje. Padík! Kdybyste se byli, tak je to lepší. Dobrý místo na zabíjení. Já si myslím. Ale fouká ti dobrý vítr. Že jo. No jasný, fouká. Pozri sem. Ty zmrde. Yes! Ať chcípne, ať To je chcípne, Denis, ať ne? chcípne. Jo. Ne, to jsem já. Chcípni, Ne, Denis, ne, to jsem no. to je idiot, jo. Hraju. Ale ty jsi fakt na dobrém Sejměte místě. Pepino. Ovečku plejtvat nebudu. Ty No vole, co by si taky plejtval, že jo, když tam Jo, nikoho no. nemáš. No tak si vyvrtám díru. Pod peřinu. Aha, já nemůžu vyskočit. Takhle? Ne, do prdele. Do Co to bylo? Ještě chvilku a nebudu poslední. No, jsi A ještě Ale chvilku. teď hraješ, víš? Do piči. Kde jsem? Já jsem jsem se na první, to ty kamikaze, jo? Hej, dej tam, já ti dám kamikazi, jo? Pepo. Ne. Pepo, Jo. chceš kamikazi? Ne, polip si prdel. Jsi svině. Ti nevěřím. Dej kamikaze, Že ježiš, to by dej, zabilo dej i na mě tebe, kamikazi, vole. Tam nemáš kamikaze. Mhm. Mhm. Kdo to je? A stejně jsi zabil. Ne, tak ne. No to jsme teda ublížil, To ty vole. teda. No tak to. Buzík hraje. Kdo je to? Tvůj je růžovej. Sej mi ho. Dej, A dej proto mu se co asi- proto. Proto se asi jmenuje Buzík, ne? Skáču. Enter. Entrem. Teda myslím. Jsem posral. To no. Jsi na dobrém místě. Ty vole, proč já jsem si tam toho buzíka neteleportoval? Toho, co jsem si teďka zabil vlastně. Zabij Martyho a zabiju tě. No a vystřel. Jo. Koho Jumbo nasaje, teďka zebneš ty vole. Ať hraju za Martyho, Marty, ho. Podvráťák. Ty vole, opovaž se. Kdo? Opovaž se. Jsi jenom ho strečovat, Tak nebo jo, pustí? no. Jo no. Nebo ho sej mi zbraní nějakou. To zkusíš, vole. Ale to přeletí až na druhou stranu. Kurva, No, hoď tam ten Brokádu, granát. hej brokádu, vem brokádu. ale hovno. Tak ty seš pičus. Brokádou můžeš střelit 3krát, ty. Šiš, to je idiot, ty vole. Tak už mě zabiješ! Ty vole, takovej Zas měl na kousek. mále. Ty seš svině, proč tam nespadnu? Hej, Jsi protože, sviňus. Teda chtěl jsem říct něco jiného. kurva, zase jsem slepej. Hm. No to si Jak pořád. zas, když jsi pořád? No tak jo, no. A už ti ubejvá čas, vole. Mě No. Dík no! po něco. Jo, nejsem poslední. Tenhle bych chtěl natáčet webkou, ty vole. Yes. Prohrál jsem! Dobře A já! jo, povídal jedna paní tej druhej, takže jdeme dál. Yes, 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 yes. Jen tak mezi náma Já kolik nevím, hodin? čím ti mám zabít. Já si to chci užít pořádně. Když se netlema dělej, ne? Už je čtvrt, tak pospěšte. Já jsem byl rychle, já se chci dostat. Zabil sám sebe spíš. Je to. Jo! Hej ty vole! Borec! Kurva. Je to. Asi budu Yes, sir. Ne, Liga. ten nejlepší. Co to je teď? Zabij toho červa, hej, dělej. Já ti dám kamikazi, to je fakt dobrá, hej, jo? Idiota. Tohle, jo? A běž k němu a prostě ho bouchni. To mu bere mrtě moc. Mhm. Hafo mega mrtě moc. Jako seru na tebe, vole. Ty asi nevíš, co je kamikaze, že? To je takový japonský název pro Zabiješ sebevraždu. sám sebe a zabiješ i ostatní. Co ty půjdeš na kuzu. letiště? Hraj si kamikaze. Do Zabije prdele. to i jeho. To je idiot. No, To je Ona tohle idiot. zabije- No, no zabije. No to jste naobral, chlapče. Je, čau, Ruda. Co
Zabij mě a já tě zabiju padíkem CZ. Jo no. Sej A mě. teď a zdrhej, jo. Ale tam už se nedostaneš dál. Ale bubek. Ty vole. Prostě ho sejmi. Uzík. Buzík. Uzi buzík. Dělej. Daj to. Jich, kámo. Dobře. Hej, jo, vlastně já teďka budu hrát za padíka. Zapíči.